Dobrý den. Podíváme se na slovíčko can v angličtině ve smyslu umět a jak ho používáme. V kladné větě, pokud chceme říct, že něco umíme, řekneme jednoduše I can například swim. Já umím plavat. Všimněte si, že zde máme pouze swim. Není tam swimming. Pokud říkáme, že něco umíme, bude tady vždycky infinitiv, nikdy ne ingový tvar. Podíváme se na zápor. Pokud chceme říct, že něco neumíme, řekneme I can't swim. Já neumím plavat. Zase nikdy ne ingový tvar, vždycky infinitiv. Otázka bude jednoduchá. Pouze přehodíme kdo a can. Takže pokud máme větu například I can swim, kladná věta, utvoříme z ní otázku tak, že si přehodíme osobu a can. Takže když se budeme chtít zeptat, jestli umíš plavat, otázka bude znít Can you swim? A odpověď bude jednoduchá. Pokud chci říct, že umím, řeknu yes, I can. Pokud chci říct, že neumím, řeknu no, I can't. Zkusíme si to ještě na jednom příkladu. There's a bird. A my můžeme otáčkově říct, že umí létat. Bird can fly. Obtáčkovi, ale můžeme říct také, že něco neumí. Například bird can't run. Tak, teď se budeme chtít zeptat, jestli ptáček umí létat. Can bird fly? Další otázka bude znít, jestli umí běhat. Can bird run? Tak, odpověď na první otázku bude Yes, it can. Ano, umí létat. A na druhou otázku bude odpověď No, it can't. Takže jednoduchý přehled. I can a co dělám? Jo, řeknu. Já umím něco dělat. I can swim. I can run. I can play football, ok? Next one. Že něco neumím. I can't swim. I can't fly. I can't play musical instrument. Otázka. Can you swim? Can you run? Can you play a piano? Odpovědi. Yes, I can. No, I can't. A tady máme celý přehled. Tak, doufám, že jsem vám to vysvětlila srozumitelně. Mělo by to být pro vás opakování, takže doufám, že vám úkol půjde bez problémů. Mějte se krásně. Naschledanou.